tady Kmotry, Markétu Borbičku, máme tady Petra Bende. Ještě bych se vás zeptal, Markéto i Petře, co byste popřáli tomuto DVDčku, než ho takhle pustíme slavnostně? Já bych chtěla určitě popřát co nejvíc takových DVDček, takzvaných na tajňačku, protože já se hrozně těším, až ho zhlédnu, až ho uvidím, až ucítím znovu tu atmosféru, takže bych chtěla popřát, ať se takových DVDček z takových vyprodaných lucern podaří jenom víc a víc. Petře. Jestli jste zvědaví, co tam, ještě chci říct, co tam je? No, co si myslíte takhle? Voda. Čistá voda. Ale mohla jsem dnes třeba našu slivovicu. Tento rok máme úžasnou. Příští rybičku. Jak to jenom dodám, že tady na tom dívku máte několik zásadních věcí. Máte tam obrovský srdce Věry Špinarové, máte tam záznam, který byl tvořen s obrovskou ctí, pokorností a se smyslem pro to, aby hudba a to, co na něm je zaznamenáno, bylo dáno hlavně vám fanouškům. Tak si to kupte, protože je to ze srdce pro vás. Takže děkujeme, opravdu čistou pramenitou vodou právě teď pustíme nové DVD Věry Špinarové. Je to tady, je hotovo, dámy a pánové, nové DVDčko Záznam z pražské lucerny, který z koncertu, který proběhl. Ano, připukneme si právě s námi. Jsme tam hleli a nic si nečukli. Záznam z koncertu, který se konal 4. hodně i Oh!